6 hodin 50 minut, snídáte se Silí Snovou, tak dobrou chuť. A teď se rovnou můžeme podívat na studentskou merendu. Jestli netušíte, co to je, tak je to jedna z velkých tradic pro studenty, hlavně z východních Čech. A my se na tu historii teď trošku podíváme. S námi jsou Lukáš Rosulek, Jan Kohout, Míša Přibylová a Martin Duška. Dobrý den. Dobrý den. Máte nádherné kroje, to v první řadě. Je to opravdu historická tradice až od roku 1750, jak jsme si přečetli. Něco k tomu, co to je merenda, protože si myslím, že spoustu diváků ne. Tak to slovo vůbec samo vzniklo už ve středověku, kdy znamenalo svačinka pro studenty. A vlastně v vývoji času se mu dostalo takový významu právě odpolední setkání studentů, kdy se v 19. století už později deklamovali verše, za zvuku národních písní se tancovalo. A ta pičovská merenda sahá až do roku 1750, kdy byla teda první doložená. A jak to vůbec fungovalo? Byly to slavnosti třeba na celý týden, na pár dní, nebo jenom jedno odpoledne? Jednou za rok. Tak tradičně to byly dvoudenní slavnosti. Ty studenti se loučili většinou s pičovem, když odcházeli na studia. A ze svých řad si volili právě pan tátu a paní mámu. Takové představitelé. Které jsme si teda přivezli s sebou. Tak letos to tady jsou tito dva a to zvolili studenti. No to zvolil pičovský lid, když to tady řekneme. My jsme letos udělali takovou novinku. My jsme udělali přes sociální sítě hlasování o tom, kdo chce být pan tátou, paní mámou. Měli jsme několik adeptů a vlastně pičovský lid si zvolil Míšu Přibylovou a Martina Hrušku. A tak jako, že měli fotky v krojích a komu nejvíc sluší, nebo tam měli třeba ještě nějaký medailonek, něco k tomu? Přesně, říkáte, měli medailonky, byly vlastně 4 adepti na pan tátu, 4 adeptky na paní mámu a měli tam u sebe vlastně, co je zajímá a tak dále, klasickým medailonkem. Aha, a bylo tam nějaké věkové omezení? Musí být hodně mladí, musí být studenti asi, předpokládám. No, měli by být i studenti, ano. A nemusí maturovat na to? Ne, to ne. Ještě to mělo takové omezení, že musel být místní tedy. A jasně. Z Nového Bydžova. A tak, pojďme teď do Nového Bydžova, tam se bude ta merenda konat. A kdy, kde a co bude na programu? No tak určitě bychom vás chtěli i vás všechny pozvat do Nového Bydžova ve dnech 18. až 21. června, to znamená teď od čtvrtka do neděle. Když jsme sestavovali ten program, tak samozřejmě jsme se snažili to udělat tak, aby jsme zaujali všechno tu škálu od dětí až po ty nejstarší. A navíc jsme chtěli udělat něco výjimečného, takže to, co ten obyvatel Bydžova, nejen Bydžova, toho okolí, co se mu nedostává, což jsme třeba zvolili třeba letní kino, přelety nad Bydžovem a tak dále. No a vlastně hlavní den pro nás je sobota, kdy zahrajou známé české kapely, jako například ty Vypsaná fixa, Imodium, Tink a další. To je velké lákadlo. Jaký vlastně mají úkol oni dva v ten den, nebo v ty dny, v tu slávu? Tak jsou to reprezentanti bydžovského studentstva, jelikož bydžovské studentstvo získává vládu nad městem po ty dva dny, kdy tradičně rada města, starosta dává studentům dva sudy piva z místního pivovaru. Vy jste mluvil o tom, že ta historie je obrovská, pojďme si ji trošičku ještě malinko představit, protože vlastně za minulého režimu se to stoplo. Tak kdy se to u vás v tom Bydžově zase znovu slaví? Tak první novodobá merenda byla v roce 1998 a od té doby se bude konat teď ta třetí, historicky 133. Takže není každý rok? Není, je to vždycky, když se najde skupina nadšenců, kteří se rozhodnou ji uspořádat. A jak se to měnilo postupem věku nebo každým rokem? Protože asi to bylo po každé jiné. Myslím si, že nejenom co se týká těch kapel, ale celkově toho programu. Tak můžeme se pustit až od toho 18. století, nebo spíš do těch moderních, no, klidně, to ale do konce 19. století to byla záležitost hlavně vysokoškoláků, kteří právě se loučili s Bydžovem, když odcházeli na studia, jelikož dneska dojíždí každý, ale tehdy odcházeli na celý rok. V průběhu národního obrození z toho získal takový ten národní charakter, právě se deklamovali verše, navštěvovali naši merendu i tehdejší celebrity, když se řeknu dnešní mluvou, Božena Němcová, která má vazby na Bydžov, František Lisa Včelkovský a další. Ale bylo to všechno hodně klidné. Tak a nabralo to na větším takovým spádu, na konci 19. století, kdy bylo založeno gymnázium, kterým se to pak spojilo vlastně až do té prvorepublikové doby.
a právě ta starší historie zanikla teda nebo končí v roce 57. Zajímá mě ten kroj patří k merendě každý rok stejný, anebo to jsou kroje z vesnic nebo z měst, kde oni žijí, nebo jak to je, ten kroj, ten je daný? Je to bičovský kroj, ale je to zajímavá otázka, protože je vlastně teď nově studijním bádáním v pramenech vyroben. Dříve se třeba v těch nových merendách ještě půjčoval, ale tohle je teda ze všech doložených historických dokladů zachovaný bičovský kroj, který je teď 2-3 roky nový. Teda. A co ten prapor, co na něm je? Tak to je důležitá relikvie, vlastně uctívaný bičovský studentský prapor, který je replikou starého studentského praporu, který vlastně se dochoval tažet z roku 1742. A ten nápis vyšívaný, nový bičov, vidíte ještě dvojité V, je z roku 1848. A ten originál teda se dochoval u nás v Městském muzeu. A aby se mohl využívat teda při těch slavnostech dál, tak je tady super, to se tak přestupu podíváme také přímo tady na ty dva, co mají za úkol vlastně ty dny. A teď si dáme další kroj. Děkuji za návštěvu. Přesně tak. Děkuji moc. Do východních Čech, do Nového Bydžova na studentskou merendu. Ta už funguje od roku tak 1750, takže se datuje hodně do historie. A jak to bude vypadat v dnešní době, tedy od čtvrtka do neděle v Novém Bydžově, co se tam všechno bude dít, to nám poví naši hosté. Lukáš Rosůlek, Jan Kohout, dobré ráno, pánové. Dobré ráno, ještě dobré ráno. Je tady i Míša Přibylová jako paní máma a Martin Hruška jako pan táta. Dvě hlavní postavy Nového Bydžova, tak to klidně můžeme říct, že jo, že jsou hrozně důležitý. Možná nejdůležitější. Jeho studenty, paní máma, pan táta, pojďme to trošku vysvětlit ještě jednou, co to je přesně merenda, protože máme nové diváky po těch dvou hodinách. Že merenda se slavívá v Novém Bydžově už od toho 18. století jako slavnost studentstva, kdy přejímají vládu nad městem a často se s ním loučí, když odchází na studia a právě ze svých řad si studenti volí své představitele, pan tátu a paní mámu. My jsme se ptali, jestli to funguje každým rokem a vy jste říkali, že ne, takže záleží na tom městě, jak se dohodne. Tak jako všechno je to o lidech, o nadšencích a tentokrát se to podařilo. V novodobé historii ten cyklus je pětiletý, dalo by se říct, a často se pojí s významnými výročími města. Takže letos musíme podotknout taky, není to jen o merendě, ale máme 710 let Nového Bydžova, jako starého královského města, a taky budeme slavit 150 let dostavby novogotické radnice, která je teda dominantou našeho náměstí. Co bude velká oslava? Ty dny, nebo hlavně ten den také dít? Jak budou vypadat oslavy? Tak vzhledem tomu, že to trvá od čtvrtka do neděle, tak ten program je opravdu bohatý. Kdybych měl teda asi vystvihnout nejdůležitější, nejpodstatnější události, tak v pátek my jsme to pojali trošku. Víte, my jsme chtěli Nový Bydžov ukázat jako město, kde jsou možnosti, možnosti studia, možnosti práce, takže my jsme obvolali školy z okolí, zařídili jsme dopravu a vlastně svezli jsme si v pátek dopoledne školy z okolních měst a vesnic, aby viděli teda Nový Bydžov trošku i jinak, aby poznali Nový Bydžov, protože Nový Bydžov je město středních škol. Takže to je dopoledne, odpoledne program pro děti, potom zahrají místní kapely, jak už jsem říkal ve prvním stupu, tak je možnost letního kina večer po 10. hodině. No a vlastně velmi důležitá pro nás, možná nejdůležitější je sobota, kdy v sobotu dopoledne budou na Masarykově návěstí v Novém Bydžově veteráni, automobilové veteráni, novobydžovský čtverec, 20. ročník. No a odpoledne bude sraz abiturientů gymnázia a potom po 3. hodině to vypukne. No a to budou velké kapely jako Vypsaná fixa, co tam šlo dál, ABBA, Revival. Ano, ABBA Revival, Think, Imodium, Skandal a další. Buty. Ano, ale samozřejmě největším tahonem je kapela Buty. Teď se zeptám tady pana otce, mámy, jaká je vlastně vaše úloha v ty dny, kdo z vás mi řekne? Tak naše hlavní úloha je reprezentovat celou merendu. Pro nás je hlavní den pátek, kdy nás kočár vyzvedne u nás doma. Já jim nabídnu pivo a nějaké občerstvení a další naším největším úkolem je převzít moc nad městem.
Takže pojedeme na radnici, zabušíme na dveře, poprosíme o pivo a nalijeme... Pana starostu, aby vám jako předal město, jo? Ano, přesně tak. A rozlijeme občanům. Vy jste vlastně takový vůdci studentstva. Ano, zastupujeme se. Vzývají vás jako, respektují vás oddaní. Tak to doufám. Ano. Tak to doufám, že budou. Jo, děkujeme. Tak to je krásný program, opravdu se návštěvníci mají na co těšit. Je to vždycky jenom v Novém Bydžově, nebo se ta města mění? Tak ty merendy na východě Čech byly asi častější, ale... Tak ono, to bylo dáno tím, že ti, když se budilo, když se národ budil, tak nevěděli, jak nazývat všechny ty svoje slavnosti, tak vznikaly merendy, pak besedy různé a právě v polovině toho 19. století vznikla ta merenda, bylo jich v východních Čechách víc, ale právě zůstala jenom ta jediná bydžovská, která má tu nejdelší tradici a i proto bychom to chtěli představit publiku, jakože je to jedna už z mála takových nevymřelých folklorních akcí. O tradici právě, i ten prapor má tradici, pojďme si ho trošku představit. Povědejte něco o něm. Tak, je to replika historického praporu, kdy ten originál žert pochází z roku 1742 a ten prapor samotný je vyšívaný v roce 1848. Jelikož je to tak starobylá relikvie, tak je uložená u nás v Městském muzeu a tohle je replika z roku 2005, aby se mohla při merendách konat. Ano, to jsou jména a paní tak, mámy a jsou pan jména, vždycky, když tam vidíte, tak Zuzana Česáková. Ano, to byla paní máma 132. merendy, to je poslední, aha, která pak předávala teda vládu tady Míše Přibylové. A jsou tam teda stovy těch moderních pantátů paní mám, jsou tam teda stovy ze třech merend novodobých, 98, 2005 a 2010. To ale letos tam teda přibydou i dvě jména tady přítomný. Víš, co vždycky návštěvníky láká, kromě těch skvělých kapel, určitě je to pití a jídlo. K tomu pití, to jsme říkali, že se bude pít hlavně pivo. A co se bude jíst? Co je typické pro studentskou merendu? Tak nám se podařilo obnovit tradici. Je to vlastně soutěž o největšího jedlíka švestkových knedlíků. To bych vyhrála. Někdo samozřejmě se může divit, švestkový knedlíky v červnu. Na podzim? Samozřejmě vyřešili jsme to... Budou jahodový. Budou švestkový a samozřejmě ze zdrojů, zamražených zdrojů jsme to vyhrála. Vy se pořád díváte dolů, co tam máte? Tam pod tím poutíkem. Tak, něco pro vás, abyste mohla potrénovat. My tady máme potrénovat. Co to je? To je pro vás, abyste mohla potrénovat na ten závod, abyste se nabídla na největšího jedlíka švestkových. Hezky to voní, jako povidla. To dárek pro vás je to švestková omáčka, která má název merenda. Aha, takže tak, stejně jako tak, ano, stejně jako naše událost. Vám při tom nejbližším víkendu na té vaší merendě přejeme, ať se všechno povede, hlavně počasí. Myslím, že jste zvolili správně, nebo myslím tím diváci a studenti, tak se to povede, my si ochutnáme a teď už také zveme člověka, který by také klidně mohl na merendách zpívat, protože zpívá vlastně celý život, co ho známe. Takže Michal možná David. Třeba příště Michal David nám teď zaspívá další song. Je to tvoje, užij si to, my se moc těšíme, za chvilinku si tě vyspovídáme.